Na tobě je to viděli tak. Svého letadla nastartuje motor, zahřeje ho do provozní teploty, aby vše bylo v OK. A pak už nám nebude nic bránit tomu, aby jsme viděli plnou akrobatickou show, která bude plná nejenom adrenalinových momentů, ale zároveň určitě i kouře, protože Jiří Relimek používá samozřejmě i ten kouřový systém. Jirko Jerovinka určitě dneska ještě uvidíme i s jiným strojem, on má druhou sestavu a to vítá se svým ultimatem, to je taková pohodovější varianta toho, co Jirko Jerovinek samotný. Takže v tuhle chvíli ta agresivnější věc, ta agresivnější sestava, zároveň Jirko Jerovinek nemá nacvičené takzvané sestavy, jak to za sebou, ale už spoutu, tak všechno se v tuhle chvíli zdá ready. Jirka je podle mě také připraven, takže už nic nebrání tomu, aby jsme viděli tu velkou show. Zároveň mám pro vás takovou informaci, že Jirka hodně reaguje na diváky. Takže pokud budete chtít vidět velký extrém, tak musíme Jirku posoupnout trošku našimi hlasivkami, protože on opravdu je ten showpilot, který nemá nacvičeno, jak to všechno jde za sebou, ale opravdu se přizpůsobuje tomu, co se děje tady na ploše a myslím si, že když ho trošku postrčíme, škoda, že to teď se Jirka jen tak jako rozcvičí, aby věděl, jestli to letadlo funguje tak, jak má, stejně jako bylo v normálném letadle. Vidíte, že všechno se zdá v pořádku, tak Jirka jako by se měl. Teď v pořádku takový krásný. Dalšími výkryty na doby. Když se jedná o obrat 45 stupňů, tak je tam těch 45 stupňů mezi křídly. Tak a teď je tu zavřízená Harrier, která přítává z téhle strany nad centrum Holešovského letiště. Můžete vidět, že Jirka vůbec nedělá problém ovládat to letadlo ve všech různých polohách. Zároveň poctivě sledujte všechny ty ovládací plochy, které se opravdu hejbou každou sekundou. To není vůbec žádná obrovská záležitost. A Jirka je to vůbec nedělá, že je to opravdu nejvyšší extrém, který jsme vypravit. Ten krásný Harrier roll ještě v zatáčce před sebou opravdu přece až těch těch metrech, což je na Jirku velice neobvyklá velká výška, protože Jirka je tak všechny ty prvky umí předvádět i opravdu v 10 cm vzdálenostech od země. Pojďme zkusit Jirku trošku vyhocnout, protože to je zbytečně vysoko, Jiří. Jiří, pojďme dál, pojďme dál. Pojďme zkusit strčit tu směrovku, když to je za mě. Yeah.
samozřejmě SU-29 je ruský dělnický sportovní akrobatický letoun z počátku 90. 20. století. První prototyp stroje vzlétl už v roce 91. Během samotné té doby vzniklo několik obměn a modernizací a stroj se užíval nejen v ruských aeroklubech, ale vyvážen i do mnoha zemí. Takže opravdu Jediný co, tak Jirka to mě je smutný, že tady není kolem není vysoká tráva, protože jeho oblíbeným show je zastrkávání směrovky v kotele. Takže to nebudeme pokoušet, ale myslím si, že Jirka určitě může. Jirka má váru, takže to není už rozloučení. Ještě to vidíme nějaké show v podání Jirky Rolníka. Zpátky návrat na plotu, teď si myslím, že proběhne nějaké zavěšení na vrtuli nebo něco podobného, tak ne, opětání rol a předvedení, že Jirka Rolník zvládá tohle z toho opravdu ve všech různých pozicích. Musíte hodně dobře vědět, kam ty páčky do zatáčky hodí. A opět v hariérech přílet nízké plochu. Asi také vstrčí tu směrovku do toho kole, když je hodně krátce posekané, tak si myslím, že ta šance tu je. Tady cíkla ukazuje, že nedělá problém, když se mi podnoskačené. Jiří, pojďme nám zastrčit směrovku. Pojďme vytleskat Jirku k tomu, aby to zkusil. A zastrčí ho aspoň trošičku v těm stéblům, které tam jsou sice krátké, ale to není problém. Ještě kusí Jirko. Pár centimetrů hodělí o to, aby se nevtleskal do země. Tak Jirka je odpěk tu nechvíli. Letí až na kraj té plochy a pak v jedném obratu přestane rotovat a posadí to letadlo na zem a to se děje právě podle mě teď, protože vidíte minimální rychlost a přistání přesně v sebe. Velké poděkování Jirkovi Rolníkovi.